Já nevím, jestli to dám teda, jo, jestli to dám. Já taky nevím, jo. My tě, Honzo, máme rádi, že nosíš kšandy, to nevádí. V Ostravě jsou styly jiné, i tak ti s názorem fandíme, že máš vlasy trochu šedé, vždyť ti bylo teprv pade a nešedé. Proti tobě my jsme trosky a prý máš dneska, Honzo, na rozky. Ať si pořád taky vytuněný vešák a ne jak tady krhut taky plešák. Ať máš... Jedeš ty? Já? A ať Pojď, vidíš, jste to skurvila. Pojď. A máte to. 3, 4. Ať máš pořád spoustu síly A nejsi jak ten kozub bledý bíl. A ti nikdy nenaroste pivní bůbe, to ti přeje tady krhucko zube. Dětku náš. Děkuju.